ztraceni v Africe. Afrika, ráj plný krás a smrtelných nebezpečí. Jestli chtějí Michael a Elizabeth přežít, musí se od něj mnoho naučit. Chtějí ho zabít zrovna tak jako nás. Čegopa! Vidíte ho? Čegopa, starý Čegopa. Poslední z velkých slonů. Co se děje? Kdo jsou ti lidi? Michael, rychle! Michael! Mám je vezou. Říká, že máme říct vládě, že je pustí, až jim vrátí jejich vesnici. Jsem si jist, že nás vláda odsud dostane. To určitě. Ona se na něj. Michael, utíkej, rychle! Běžte pryč! Přestav ho, pro boha! Přestav! Přestav, ne! My do téhle země nepatříme. Nechtěli jsme tady nikomu ublížit. Byla to nehoda, nechtěl jsem ho zabít! Za mám jeho bajámu! Sledujeme dobrodružství dvou mladých lidí, kteří se naučili dívat na svět a na sebe úplně jinak. V divoké přírodě, kde člověk může důvěřovat jen svým smyslům, získá nejenom život, ale i důvod k životu. Přišel jsi mě zabít? Tak to udělej! Ztraceni v Africe. Na videokazetách firmy Davai.